Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan František Uher. Tady se, Kateřino, musíte posunout. Tady nejsme na Barrandově. Děkuji za upozornění. Jan František Uher, mladý herec z velmi úspěšného filmu Všechno bude, jo, který dostal Zlatý holva, nebo Český holva teda, a i cenu v Karlových Varech. A to byl váš první film? No, byl, je to tak. Je to tak, no, tohle pomohlo. No. Ale my bychom měli říct taky, tak kolik vám je teďko? No, teď 14. 14 let, čili jste to točil, když... Ve 12. A jak jste se k tomu dostal, normálním castingem, nějakým konkurzem? Tak děda viděl v televizi, jakoby, že, jak bych to řekl, no prostě, že hledají mě. Začíná to dobře. No. Takže tak zjistil, že hledají... Hledají mě. Mě. No. Tak zavolal, jestli to nechci zkusit. No bodej, to se mu nedivím. No. Řekl jsem, že jo, protože už od malička jsem se zajímal o film, nebo zajímám. Ano. No. A tak jsem jel se svou sousedkou do Prahy. Kdy se to točilo? Na podzim? No, tak nějak. Listopad a končilo se v únoru. Takže jste nechodil moc do školy, ne? No, nechodil. Nechodil. No. Zjistili to ve škole? No, já jsem musel mít ten individuální plán domluvený. Některé učitelky žárlili. Jo. Tak pak se to projevilo na těch známkách. Ano. Já jsem dokonce rozžálil, takže jsem propadl. No. Jsem je úplně rozpálil. Aha. Ono teda člověk taky, když nechodí do školy, tak hledat, co se neví, no, ale... No. Oni nepochopí, že člověk zazví věci, které nevědí oni, no. No. Kamarád mě nosil úkoly každý den. Tak to s mamkou sepsali a pak jsem si to doučil. Tak nějak. S mamkou sepsali ty úkoly. No. No, takže to zůstalo stejný, ty metody, koukám. No, asi jo. No, tak potom bylo po natáčení zase... No, ale tak jako tu školu jste dodělal, jo? No, dělal. Já jsem teďka v devítce. Teď jste v devítce. Takže jdu, půjdu na střední. Teď pojete na střední a na co se chystáte? Chtěl bych jít na střední školu umělecko-manažerskou, která je v Brně. Aha. Tam jsem dělal přijímačky, tak uvidíme, jak to dopadne. Mm. A pak na gymnázium do Bučovic. No a tak kdybyste udělal gymnázium v Bučovicích a pak třeba ještě? Já bych šel spíš na tu umělecko-manažerskou. Jo, takhle, já myslím, že... Než na ten gimpl. To jsou dvě verze. To jsou dvě různý, no. To. A umělecko-manažerská, ta je v Brně. No. A tu kdybyste udělal, tak budete umělecký manažer? No, tak tam jsou ty zaměření, třeba ten film nebo divadlo. Jo, no ale manažerský, jako organizovat to, nebo tak? No, ono je to rozdělené na dvě části, jak si asi tam. Jo. Že jsou pak ty kategorie, kterým se chce někdo, ten, kdo se jim chce věnovat, tak se jim věnuje. A pak jsou tam ti manažeři a ti se dělají taky svoji práci. No ne, já myslím, jestli chcete hrát, nebo být ten manažer. Nebo... Hrát, no. Hrát. To bylo nejlepší asi. Jo. No, no a tak... U vás to muselo vzbudit ohromný pozdvižení, že hrajete ve filmu, ne? Co tomu říkali doma? No, co děda? Děda byl spokojený, ne? Děda jo, děda. Protože ten to začal. Děda jo, ten je spokojený. A doma, no tak prostě se točil film a tak jsem to zkusil a asi měli radost, ale... Jak asi? Jako není to jistý? No, asi, no je to asi jistý, no ale já ani... Jako měli radost, že teda, že jsem v nějakém filmu. Mm-hmm. Ještě víc měli radost, když jsem dostal lva. Ano. Ano, no. A hotovo. A vy jste takový strohej, čověče. Tak měli jsme nějakou tu oslavu po tom lvu. Jo. Jo. No takže jste si to tam i oslavili, byli jste na filmu. Tak vám to tam zpestřilo hezký život, ne? Jako kde? V tom kině? V kině, doma i v obci.
No, v obci to mě starosta přinesl předat cenu naší obce, Křenovice, tak to mě udělalo radost, tak jsem si to vystavil na piano a jilva. To jste mu mohl ukázat, toho lva, toho on nemá, to se starosta obce ho asi předtím neviděl. Neviděl. Tohle to už je teď. No jedno. Tak obec je taky na vás hrdá, ne? Obec? No, to asi jo. Snad. Kolik tam bydlí lidí asi? Kolem 2000. No, to je velký. Jo. No, kolem 2000. Tak taková zajímavost, že máme v obci dvě nádraží. To tadyhle v té části Moravy je s nádražíma bordel. Jo. Začíná to v Brně, kde nevědí, kde ho mají mít a jsou nespokojení, že ho mají tam, co ho mají. A vy máte dvě nádraží v obci? No, horní a dolní. A trať tam vede? No, vždycky jsou tam dvě. V každém. Jako normální trať tam je? No. Dvoje kole? Já jsem dneska jel po dolním teda. Ale radši... Proč si nevyrazit z dolňáku? Radši mám... Já to mám blíž je to blíž, od domu. Jo. Jak je daleko horní od dolního? Horní, to bude asi tak 600 metrů. 600 metrů. Ale... No to stojí za to si to zkrátit. Ne, počkej. 600. No ne, já to mám z domu k hornímu, mám 600 metrů, takže z horního k dolnímu to bude 800 metrů. Z horního dolnímu 800 metrů. A když vyjdete z domu do horního a pak do dolního, tak dohromady 1400 metrů je to, když asi, projdete obě nádraží. Asi nějak tak. A zpátky domů je to 2800. Jo. No ale... Jane, to tam přijede vlak a zastaví v horním i v dolním? Tak každý jezdí jinak, že? Takže ten... Já tam budu muset zajet asi. My vás klidně uvítáme, ale... Tak to, na tom dolním, tak to jezdí, tuším, teďka 9.17 jsem měl ráno, 9.17. A na horním to jezdí každou hodinu vždycky 8.54, 9.54. A teďko důležitá věc, Honzo. Jo. Ta kolej vede z horního do dolního. Ne? Tam je jenom chodník, tam se chodí už... Z horního na dolní se chodí pěšky. Z horního na dolní se chodí pěšky. A když tam přijede vlak, tak tam musí je kolej někde. Ale ono to nejvede... Jak bych to teďka... Tak to... jinak. Je prostě... horní nádraží, to je normálka, ne? To se mi zdá jednodušší, to mám radši, to mám radši. Já taky. Tam je trať a nádraží. Jo. Koleje, dvě. No. Jedna dva tam, páry, druhá dva páry. Čtyři koleje. Teda dva páry. No. Čtyři jako traverzi, no, teda... Raz, dva, tři, čtyři. Čtyři. Jo. Dvě trati. To je na horním. A teď jdeme po trati do dolního. Ale ta trať tam nevede. To jsem chtěl vědět. Jo. Já to vysvětlím. Z toho horního to jezdí do Brna. Tyva, kolik je to do Brna? Z horního, tak 22 kilometrů. Ježišmarja. Z horního do Brna. A z dolního, tak to jezdí o někač z Uherského Hradiště. Uherské Hradiště, dolní nádraží a Brno. To je jiná trať. Jiná trať. A co si o tom lidi myslí, že je horní a dolní? Mně to přijde, že v tom je trochu bordel tam. Já nevím, jak to říct prostě, ale nevím, jestli to chápete, ale prostě to horní. Hele! Takhle, neměl jsem šanci se na to připravit. Dobře. Ale zkus mi to ještě, dobře. Teda zkuste mi to ještě jednou. Takže. Máme... Ale také to můžete znázornit tady na té opěrce. Tady máme horní. No, ale neukazujte to tak dole, tak horní dejte dobře. Nahoru. Takže horní dáme nahoru. No, jste dole tam. Tak hor. Tady je horní. Jo, to jede pouze do Brna. Já sem dám skleničku, to je horní. Tady je horní. Takže, jedeme takhle do Brna. No to jedete dolů, tak když máme horní, tak ale dole je tady. Ale to je rovný, takže to musíme ukázat tady. Tak dobře, tak tady. Tak kde je horní? Tady je horní a takhle jedeme do Brna. Kde je dolní teďko? Dolní je tady. Tady? Takže tady. Takže to je horní. To jede pouze do Brna. To jede tam tím směrem. Tam je Brno. Jo.
Čili z horního můžu jet do Brna. A z tohohle můžu jet do Hradiště. Tak a z tohohle, z dolního, můžu jet tamhle. Do Brna. Do Hradiště. Co když? Tam do Hradiště. No. A tam do Brna. Tak uděláme si jednu jasnou věc, jo. Kde je Brno? Můžem. No, ono jak asi to, ono to Brno je asi jako... Ne, tak hele, já jsem dám. Kde je Brno? Tady. Já bych řekl, že ono to Brno je strašně velký, že ty... Že, jen, jo, že jeden je vlak, jeden Brna. Vlak může tak a druhý tak a stejně se spotkají oba v Brně. No to jo. No? Ale dejme tomu, geograficky Brno je tam. Tak jo. Čili ten z dolního tam jede tudyhle? Z dolního jede tam, tudíž jede do Uherského Hradiště. Ne, furt to Hradiště. Mě zajímá, z dolního do Brna. Z dolního. Já na Hradiště kašlu teď. Z dolního do Brna jedeme tam. Tam jedeme. Tam jedeme. Jo. To jsme jeli z dolního. Jo. A z horního? Jedeme tam. Tam. Jo. Čili čím je delší cesta, tou jede jako? Protože kdyby ten z horního jel do Brna, tak to má blíž. A protože ten z dolního jede takhle do Brna. Ono je to Brno nějaký takový asi zvláštní, protože... Asi. Na mě to přijde, že tam... Jako ale prostě každý... Chápu, jede... že horní jede k jedné části Brna a dolní... K jiný části ale oni Brna. Se setkají stejně v té jedné stejné části. Oni se setkají ve stejné části v Brně? No nesetkají, ale zastaví tam. Jako nakonec zastaví to z horního i z dolního na stejné stanici? No ne na stejné koleji, ale na stejné stanici. No já se ptám na stejné stanici. No na stejné koleji, že by se seřadili ještě. Pas, to snad asi. A takhle? Nebo jsem se v tom možná taky ztratila a říkám to jenom blbě. To je jedno. Každopádně to vypadá na zajímavou železniční říčku. A ještě jedna věc. Jsou tam dva páry, teda dvě koleje, dvě tratě. No. A jezdí takhle? Jako jo. Každý jiným směrem, anebo jedou takhle? Každý jiným směrem. Každý jiným směrem. A tak tam je to hlavní doprava, ne? Ty vlaky? Auta jsou hlavní. Ne, myslím jako veřejná doprava, jo, tak, takhle. No, tak to jsou asi ty autobusy. Jo. A autobusový nádraží je jedno? To je jenom ve Slavkově. To už nemáme na obci. No a kde zastaví na obci, když tam přijede? Tak máme tam na Sokolské zastavuje, pak zastavuje u dolního nádraží, ale ono to není u toho nádraží. Tak ještě... No to nemám. Načapal jste mě, tohle nedá. Čili on přijede dolů k dolnímu, ale není to u toho nádraží. Ona se to jmenuje... No, jo, je to tak prostě, no. Přijede k dolnímu a je to naproti hospodě. A to dolní je blízko hospody? Tak 300 metrů od... No tak... Že ten autobus stojí mezi nádražím a hospodou? Naproti hospodě stojí autobus. A pak se musí jít po chodníku ještě pěšky k nádraži. A je to, tohle je hlavní zastávka tam, autobusová? Není hlavní. Není? Ne. A je tam ještě, a no u horního stoví tak? U horního stoví, staví. Staví. Pak ještě u hřbitova. Takže horní, dolní hřbitov. No teď nevím, jak to myslíte. Tak horní a dolní nádraží je pak ještě teda... A ne, zastávky autobusu jsem myslel. No tak to jenom nahoru. Jo, vlastně jo, máte pravdu, pardon. Jo. Já jsem se taky zamotal. No hele, začínáte se v tom motat se mnou. No. Staví u hospody, to je vlastně u dolního. Ještě, no. Teda 300 metrů. No ale je to blízko k dolnímu, to u té hospody. Pak staví u horního, to je blízko k čemu? To je hnedka... Takhle je ten autobus a takhle je hnedka vlak. No, takže to je hned u něj, jo. U nádraží a pak staví ještě u hřbitova. A na Sokolské. A na Sokolské. To je taky vedle hospody. To je taky vedle hospody, jo. Čili, a ta Sokolská je nějak daleko od dolního? Těch 300 metrů.
No, to jste říkal o té první hospodě taky, že to je 300 metrů, to jsou dvě hospody? Ne, to je jedna hospoda a ty autobusy zastavují u té hospody. Jo, z obou strany, jo. No, jeden takhle z této strany a druhý z této strany. Hele, tam je nějaký kic v té obci. Tam máte dvě nádraží, autobusy stojí z každé strany z hospody. No. Tam je obdivuhodný, se o tam tuď dostat vůbec. Jan František Uher.